No už jsou tady, pod mostem vlevo. Na levo od mostu. Střelíme. A možná i přes. Střelíme tady toho? 3, 2, 1. Hit. Fuck. No. To netrpí prostě. Prostě. Na mostě jeden. Mostě. Hit. No. A už bylo hezčí. Čo? Jeden na mostě. A jeden byl nalevo. Někde. Je za mostem jeden. Jo, přímo za mostem. Vis. Běží doleva. Běží po nádvoří k tomu skladu. Černý kabát. Je tak 10 metrů, 15 metrů od skladu. A druhý je asi vevnitř tady v té budově. A jo, jsou tady dva. Na téhle straně. Zkusím někoho dát, jestli mi půjdou vyš. Yep. Tady. Běhal tam do kolečka. Černý kabát už se plížil, tyž... Jím je. No. Tady bylo přímo. Je vevnitř. Hit. Vrata otevřela vlevo. Dead. Jo, dead. Jo, dead. Černý je na cestě, jako vevnitř. Dobré, já potřebuji pomoc. Někde? Za plotem. Ven, daleko od vás. Běžel doleva. Za stromem, v rohu, plotu. Hit. Rip pink? 200-300. Jo, ale jasný jsem. Tady někde? Ty voláš tam? Ale tady. Jo, vidím ho. Zapaluju. Pravka. Nice. Je tam, za tím vozíkem. Okay. Vzadu. A je, zase, tam zvedli. Za stromem, v pravom. Hit. Červený, co? Hit. Dead, myslím teda. Mhm, jo, jeden dead. Tady kraj mapy. Je tam, blízko relativně. Za stromem. Okej. Okay. Tak já jdu teda na ten granát. Vyčekuju pravou stranu. Zatím dál. Dál stromem asi. Dead. Yes. Tady mezi těma blokama, nebo co to je? Tyhle, to je zleva úplně. No, tak. Awesome day. Jo, headka. Dead. Tady. Ten blíž asi, ne? Byl tady ten. Nebo tady. Druhý za mostem, nebo kde? No tady, pod tím vláčkem, nebo co to je. Jo, jo. Utíká pryč a Jo, běží doprava. Hit. Zapaluju. Dostal jsem zblízka za mostem někde, no, z mostu, kurva. Jo, pravá strana. Kde leží mrtvý? Nevím. Tam dole, trošku níž. Tak. Na mojí straně. Pravo. Tam. Ale jo, tam. Utíká. No tak tam to mají kryt, ale to nejde. Jo, do barelu dokonce, tě. A můžu slova! Kurá, kde leží ten skonec? Jo, dobré. A to bude problém. Ten kapat co nejde. Zkusím
už jsem se zapalil, ale možná hoří. Nahoře ještě? On zvedl. Jo, je tam, je tam. Už bude na hit možná. No, oni jsou trošku znalí, ne? Jsou v tom baraku. Tak já mám 6 jistě. Hit. Nahoře. Hit. Hit mark přímo. A na střeši vzadu. Jo. Dva. Yes. Ouch. Lečím se. Na střeše plechové bylo. Nad schodama asi. Letí. Mal jsem další. Tam se tam dohodím. Je tady. Dead jeden. Hází něco? Hází, hází. Dead. Nice. Good. Barak. Čeknu. Okay. Vem to. Tvoje, Carvel. Až budou, až, počkej, ticho, ticho. Až budou venku z těch strom. Jeden, běžel doprava. Dobrý, běží. Mís, mís, mís. Hit. Hit, jeden dead. Byla bomblec, to co přežil. Tady, za tím stromem, fajči se psem. Hit. Dead. Tam druhý stejné místo. Pet. Pet. Byli dva? Myslím, že zada vacha. A... Tady tyhle by měli být dead. Kurá to byl fail. Zrovna zaběhli zaraz, no. Hit. Hit. Oh, zleva, hit. Pole. Jeden tady. Jeden prostě to pole někde. Ocha. No, půjde zvednout, jestli je mrtvý. Stal dva hit. Vidím, běží. Hit. Zvednu tě. Takže doprava a zprava ještě víc. Odkuď. Jenom po mě. Zombík za námo přes řeku spadl, fuck. Mrtvý. Jeden hit tady, fuck. Běží pryč. Hit. Je za slámou asi někde? Co? Přes tu řeku, vole, ten zmrt, to je jeden fucking. Jo. Tady. Dostal hit. What the hell? Nevidím bude značku jeden. Už je. Jo, dobré. Tady, jde strom. To je jeden z těch tři, co jsme zabili. Tady. O, oh, to je zombie, okej. Okay. No, jde nám. Headshot do něčeho, ale to byl zombie, možná, nevím. Střílí strašně moc lidí naraz. No, to tu nic není. Posledních pět nabojů. Toriko. Teď vpravo. To je úplně, jsem toho půl, tam kajsík.
Jeden tady bude možná kroky. Hit, blízko, ve stromech. Dead. Zapalit. Vlevo, vlevo, vlevo ve stromech. Od ní, za ní přímo. Tady. Ok. Doprava šel, doprava značky. A další je tam. Krav, třeba jí zapalit tady tu jednu. Kam umřela? O, jdu. Já nevím, kde umřela, shit. Aha. Můžu zapalit, ale... O. Kde? Nevím. A. Dostanem, vole, brokovkou teďka. Au. Shit, strašně husté tady. Dobrá, mami, zapaluju. Hit je tam vpravo od bílého baraku, nějak něco černého. Černá bluza nebo něco. Hit. Pravo ty kam? Levý barak, u nás blízko barak. Dead, dead. Nice, pojď zapalit. Zapaluje. Stání dva náboje. Co udělat dovnitř, jestli něco je. No, jsem ho nemusel zapalovat, no. Ok, jeden byl za náma tím pádem a jeden vpravo. Dobře. Hm, ať je nepozvedat tam to. Jsem byl za náma. No, budou zranění, už aspoň. Třem, amo, zajdem k čepli, jo, nevím. On byl, či tu byl? A hovno, tu byl. Ale co, byste změnil pozici? Nevidím značku zase. No tady. Jo. Už. Měm zkusit dobrat ty zaranám, ono zase. Je to někde vůzek? Není, že? No, učaple až. Tady tyhle jsme zapalili, jo? Jo, oba. Dva jo, no, možná tam... Mezi tím zvedli zase toho jednoho, ale dobrý. Za mostem je muzek, jdem. A můžem si zjít tady z těch tří, co jsme nějak zabili. Dvou? Kdy si měli moziny. A je tu vpravo. Je tu mamot, hit. Automat. Dead, automat. Dino, dino, mozin. Tež. Nic. Tím musím vyšlo hlavně s tím automatem. Dead. Dva mrtví. Jeden možná. Dva jsem tu zabil s automatem a černý kožich. Černý kožich byl ten z té druhé strany, myslím, no? Je to možné. Myslím si, jestli to byl kožich přímo, ale něco černého bylo. Jo, jo. Mám nějaké naboje. Zapálit ty dva, protože tady možná zvedl třetího, který zase tady někde běhá, tyjo. Tady leží, automat. Zapaluju. To je holutno, on bude mít na boje, no? Jdem za ten most. Dobra. Proto amo. Já jsem tam... tam tancoval, ale... Tady je nějaký hunter. Tež leží. Nevidím zbraně, ale... Toho jsou tady je. Tady je Sparks. Zapalili, tady je uppercut. Uppercut jsem zebral ammo, už asi. Tady je s automatem. S tím automatem by to chtěl asi zapalit. No, mám čím. A on už tam vystřelil. Leží tu tři. Ok, tak to by... No, tak to je, kdo ví, co tu všecko leží. Ale první tři jsme zabili už, jakože... Já. Unbelievable. Kurva. Okay. Tohle by mohlo být on, to je ten, co po mě střílel.